Dobré odpoledne, čas je neúprosný, už vidím, že jsme trošku prořídli, ale snad se mnou ještě vydržíte. Já se jmenuji Jana Šindlerová, pracuji na Ústavu Českého národního korpusu a kromě toho taky učím na Gymnáziu paměti národa a v minulosti jsem učila i na 2. stupni základní školy, takže v tom, co tady budeme dělat, budu vycházet z nějaké své autentické zkušenosti. Budeme se tady teďka tu následující hodinku zhruba zabývat tím, čemu konkrétně, prakticky vlastně ten korpus můžeme použít. Už tady něco padlo a bylo vidět, že i vy sami už máte nějaké svoje nápady, co by se dalo vyhledávat, s čím by se dalo pracovat. Pokud vás cokoliv napadne, zkoušejte si, pokud budete potřebovat se na něco zeptat, nebo to budete chtít tady vyřešit společně s ostatními, tak klidně se prosím vás hlaste. Já vám ráda tady ten prostor přenechám pro vaše konkrétní nápady. Já vlastně ještě kromě toho, teda, že učím na Filozofické fakultě mimo jiné digitální kompetence, učím na Gymnáziu paměti národa, tak ještě s kolegyní Dufkovou, která tady mluvila ráno, píšeme učebnici českého jazyka pro 2. stupeň, která by měla v brzké době být v nakladatelství Fraus. Je to učebnice, která bude zaměřena hodně komunikačně a doufáme, že je dobrá, ale právě pro tu tvorbu učebnice pro nás je korpus hrozně důležitý, protože jedna z těch věcí, pro který já si myslím, že korpus je strašně důležitý, tak je vlastně zajištění toho, aby to, co ty žáky, studenty učíme, aby byl autentický jazyk, aby to prostě nebyly nějaké věty, které nedávají smysl, které jsou vyloženě tvořené na míru nějakému teoretickému konceptu, ale abychom se dívali naopak, jak v tom jazyce se ty teoretické koncepty projevují. Takže ještě jednou, pro nás vlastně korpus, znova zopakuju, je důležitý hlavně tím, že je to vlastně rozsáhlý materiál, tu možnost vidět nějaká autentická jazyková data máme nesmírně velkou. Je označkovaný, to znamená, máme tam nějakou zhruba informaci o gramatických vlastnostech toho textu a umožňuje nám velmi dobře vyhledávat, třídit, porovnávat slova, slovní spojení, věty, další jazykové jevy a to všechno v jejich přirozeném kontextu, což je ještě jednou pro mě ta úplně důležitá věc. Ověřování a tvorba učebních materiálů. Ještě jednou, autentičnost toho, co vlastně těm žákům a studentům ukazujeme, že je čeština, je důležitá. Potřebujeme, aby žáci, i když je učíme gramatické jevy, gramatické kategorie, gramatické koncepty, nepotřebujeme, aby je zvládli jenom jako formalistně, ale potřebujeme, aby ten jev pochopili ve skutečném kontextu. S čímž nám úplně nepomáhají ty současné učebnice nebo spousta z těch, které já jsem viděla, ve kterých se dost často prostě objevují hrozně vykonstruované příklady, které, a možná tu zkušenost máte taky, když ukazujete dětem, tak ty děti říkají, co to je tohle, to nedává žádný smysl, ta věta. Tak, jenom pár příkladů takových jako nejvíc alarmujících. Tohle je věc, se kterou se na mě obrátili studenti. Já kromě toho všeho, co dělám, tak jsem ještě v minulosti byla součástí ústřední komise olympiády v českém jazyce, jestli znáte, děláte třeba se studenty. A ta sdružuje vlastně všechny ty úspěšné řešitele, kteří se toho kdy zúčastnili. A i v té komunitě vlastně přišli ti žáci, ti studenti s tím, že se v učebnici v té bývalé řadě nakladatelství Fraus v 6. ročníku potkali s takovýmhle zadáním a že ho neumí vyřešit. Jo? Úspěšní řešitelé ústředního kola olympiády v českém jazyce. Tak já bych vás teďka poprosila, abyste se pokusili sestavit autentickou českou větu, která zkuste to. Dáme si na to 2 minuty. To je tak zhruba, kolik na to mají ty děti ve škole. Zkuste to. Osmička je tam blbá. Proč je tam blbá ta osmička? Na to osmičku, kdyby byla ještě 5, tak by to pak se dávalo smysl.
My jsme vlastně, co je jako charakteristická vlastnost spojek, je, že spojují nějaké dvě stejné věci. Já jsem o tom psala diplomku. Ne vždycky, ale většinou jsou to jako stejné věci. A tady vidíme, že tam jako nemáme na obou stranách té osmičky nic, co by se dalo spojit. Vždycky tam je něco, co vadí. Povedlo se někomu najít takový příklad, který spíš jenom napadá, kdyby tam byla částice, tak je to najednou úplně v pohodě. Kdyby tam byla částice, tak je to v pohodě a my víme, že částice se spojkami dost často překrývají. Takže jedna možná interpretace je, že ten autor vymyslel nějaký příklad s částicí, nějakým ale neuvědomil si, že to ale prostě v tom kontextu není spojka. Podíváme se do korpusu. Mě to zajímalo, jestli by se to dalo vyřešit v korpusu, jestli takováhle autentická věta může existovat. Tak, otevřeme si třeba tady SIM 2020, dáme pokročilý dotaz, protože budeme potřebovat pracovat s nějakou posloupností slovních druhů. Zkusíme to teda, já to zkusím takhle, abyste vlastně viděli, jak funguje to ty nápomocné škatulky, takže jak to bylo. Já si to nepamatuju. Teď jsem si to úplně asi vyšložila někde. Ne, tady. 721 5821. Takže potřebujeme celou větu, to znamená, já to ještě z obou stran ohraničím interpunkcí, aby bylo jasné, že potřebujeme jednu větu. Interpunkce má tady zetko, takže chceme na začátku nějakou tečku nebo čárku. Tak, vložit, pak tam dáme znova další slovo, to bylo přídavné jméno, a jako adjektivum, pak tam bylo podstatné jméno, n-ko jako noun, 721, pak to bylo 5821. Takže pak chceme sloveso. Ono to chvilku trvá, teda než mohla to udělat přes alfu. Ale to jenom, kdybyste to naklikli a já řekl, přes alfu by to bylo asi rychlejší. Tak napíšete podstatné jméno, pak sloveso, pak... My to tady vlastně můžeme už jenom kopírovat, to bude taky rychlejší. Pak tam byla ta spojka, to je jéčko. Je nám jedno, jestli souřadící nebo podřadící, nepotřebujeme to blíž určovat. Pak tam byla zase přídavné jméno, pak tam bylo zase podstatné jméno a zase interpunkci chceme, aby to bylo ukončené. Já jsem Pardon? jestli jste na začátek dala tu prepozici za tu... Jo, nedala, že jo. Tak si ji tam ještě vložíme, děkuju pěkně. Prepozice je erko. 7, 2, 1, 5, 8, 2, 1 a na konci interpunkce. Tak, uvidíme, co nám to najde. Něco to našlo. Díváme se, co to našlo. Tak, našlo nám to tady samozřejmě nějaká ale takové ty věci, které ta automatická procedura bohužel jako nepozná, částice poznává strašně špatně. To jak od spojek, tak od jiných slovních druhů, prostě částice jsou problém. Nicméně je tady skutečně příklad, v úzkém kanálu vypadala jako bájný leviatan. My vlastně máme dvě spojky, které se chovají trošku atypicky, tím, že vlastně k sobě jakoby nepotřebují tu druhou část, protože ta je hodně eliptická a je to jako a než. No? Takže vlastně má to řešení, autentické české, ale asi nemůžeme předpokládat, že se na takovouhle věc přijde běžný žák 6. třídy, že jo? Jo, jako nepřišli jsme tady na to my, ale jako je zajímavé vidět, že to řešení autentické opravdu má. Tak. Super. Tak, to je jedna věc. To znamená, já si vlastně pomocí toho korpusu můžu ověřit, jestli to, co v té učebnici vidím, mi nějakým způsobem dává smysl. Protože tady máme relativně málo času, tak jako samozřejmě mám tady pro vás připravené nějaké úkoly, tak zkusme jenom pro rychlost, najděte mi nějaké autentické věty
pro následující posloupnost slovních druhů. Stává se nám, že chceme vytvořit takovýhle materiál, chceme, aby žáci vlastně udělali nějakou větu autentickou, která bude obsahovat konkrétní posloupnost slovních druhů, abychom si ověřili jejich porozumění konceptu slovních druhů, ale je potřeba to dělat chytře. Vlastně takhle si můžeme ověřit, jestli ta naše posloupnost, kterou jsme si vymysleli, funguje, nebo naopak. Tak, zkuste si to tam zadat, ať si tu práci vyzkoušíte. Tam se zase jako přes ten pokročilý dotaz, nebo... Přes pokročilý dotaz. Ano, přes pokročilý dotaz. Předložka tam je. A přes ten pokročilý dotaz, já to ještě jednou otevřu. Máte tady, můžete použít ten jakoby pomocný nástroj, vložit tag. Tag je vlastně tag je 15poziční morfologická značka, která určuje všechny ty morfologické kategorie, na které jsme zvyklí. Pro každou z těch pozic, tady vidíte, na každé z těch pozic máme nějakou morfologickou kategorii většinou, nebo nějakou vlastnost toho slova jinou. Jo? A tady hnedka na první pozici je slovní druh, a když to rozklikne, tak je to tam i s vysvětlivkou, co která značka znamená. Jo, nevíme, co máme hledat, tak já to vrátím zpátky. 7, 2, 1, 6, 5, 1. Je to jednodušší než ten předchozí případ. Nebo můžete, kdo chcete, zkusit tu alfu, jestli vám to udělá, co chceme. Jaký korpus to tady polepšíte? Použijte prosím SYN 2020, protože to je ten standardizovaný korpus psaného jazyka. V lumeném jazyce tam budou ty syntaktické vztahy rozvolněnější, tam by se nám to hledalo těžko. A zároveň ten SYN 2020 je jako ještě kompaktně malý, takže to prohledávání netrvá dlouho. Kdybyste šli do toho verzovaného korpusu, já nevím, teďka už je nějaká, co je teďka aktuální verze, 11. Tak ten je obrovský, ten sobě vlastně sdružuje všechny ty korpusy v jednom balíku psané a trvá to tam hrozně dlouho to vyhledávání. Takže pro takovéhle běžné úkoly je nejlepší ten SYN 2020. Až se příští rok vydá SYN 2025, tak potom zase ten aktuální SYN 2025. No, on vlastně ukazuje slovní zásobu posledních 5 let, texty, které vznikly v posledních 5 letech, plus teda texty nějaké kanonické texty, které se znovu vydávají, jo, v tom roce. Takže můžete tam třeba najít prostě Harryho Pottera Čapka, i když prostě nebyl v posledních 5 letech napsaný právě proto, že se jako třeba znova vydal. A jinou se liší. Pro tenhle ten případ je to vlastně poměrně ideální, když chceme najít seznam slov, která se liší jenom tou předponou s a z. To normální vyhledávání v korpusu neuděláme, protože my jako v korpusu, v tom kontextu, v tom vyhledávacím nosení neumíme říct, najdi mi slova tak, aby prostě měli něco společného a jenom něčím se lišili. A tenhle ten nástroj to umí. Máme tady vlastně 2 sloupečky, můžeme si to nadizajnovat, ty sloupečky si tam můžeme přidávat, jo? Můžeme říct, na začátku je to stejný, uprostředka se to liší a na konci je to zase stejný třeba, jo? Ale nám bude stačit tohleto. My chceme, aby na začátku to bylo odlišné, a aby ten vzor byl, že tady v jednom případě bude s a v druhém případě bude z, můžete si to zkoušet spolu se mnou, jestli nám to dá stejné výsledky. A ta druhá část bude společná a bude to úplně cokoliv. Jo, takhle? Čo? Já to, co potřebuju? No. Snad jo? Možná plus tam dám, jo, aby to bylo, aby mi to nevyhodilo s a z. Tak. Nechceme specifikovat, že jestli to má být který slovní druh, to je nám asi jedno v tuhle chvíli. Tak to zkusíme, frekvenci dáme vyšší než 5. A zkusíme, co to udělá. To se docela dlouho trvá. Víme, jestli se dočkáme.
Tady ten nástroj opravdu dlouho trvá, než to vyhodnotí, jo? Protože to je komplikovaný. Dáváte do toho těch prostředních, tam jak jste říkala, že tam může být cokoliv, tak to tam je zadané jenom jak Je tam tečka, což jako regulární význam znamená, tečka znamená jakýkoliv znak, jakékoliv písmeno, a zatím je plus, což znamená alespoň jednou. Jo, to znamená, já chci, aby tam mohly být dvoupísmené, konce 3písmené, 4písmené, 5písmené, je mi to jedno. Tak znamená, můžu dát i tečka hvězdička, a tečka hvězdička znamená vlastně, že to může být i 0krát. Já se pokusím. No, Tak. Takhle to vypadá. Jo? Ale ještě nevím, jestli mi to udělá to, co já potřebuju. Tak, ta tečka je tam důležitá, protože tečka znamená, chci jakýkoliv znak, jakékoliv písmeno. A to plus vlastně znamená opakování, s jakýmkoliv opakováním. Tak. Aha. Ale ještě pořád vyhodnocuje. Tak, vidíme, jestli se mu to povede, ale já možná pro rychlost tady přejdu, kde vlastně už... Jo, pardon, tak tohle neudělá, co chceme. Tohle neudělá, jsem dělala chybu, tady má být jenom to s a jenom to z. Jo, pardon, omlouvám se. Tak. Moje chyba, nedělám s tím často, omlouvám se. Jo, takže dává to smysl. Odlišné je jenom s a z a zatím cokoliv jiného. Tak, a jenom pro rychlost, než se to třeba vyhodnotí v těch vašich strojích, tak vlastně tohle je zhruba takhle zhruba vypadá jako to, co z toho nástroje. Dostaneme z toho takovéhle dva seznamy slov, ze kterých si potom jako můžeme, tohle je už 86. až 107. pozice, jo? Předtím bylo ještě 85 nějakých jako frekventovanější nebo v abecedě jakoby bližších. No, tohle je jenom výsek z toho, co dostaneme. Vidíme, že ne všechno, zase jak mluvila Dominika o té slepotě, ne všechno je pro nás poučitelné, musíme z toho vybírat, ale myslím si, že třeba to slézání, zlíbit, slitý, smáčený, to je vlastně to samé. A vlastně vidíme, že ve spoustě těch případů je to jedno. Je tam slíbat? Slíbat je tam taky, ano. Na 96. Slíbit znamená něco úplně jiného, že jo? Tak, jo? Takže tohle je vlastně nástroj, který nám umožní tohleto, pokud máme takovýhle problém, tak ho vyřešit a vidíme tady vlastně i ty různé frekvence, kdy si z toho můžeme vybírat i vlastně podle toho, kolikrát se to v tom textu objevilo. Čím víc, tím samozřejmě pro nás lepší, když chceme ukazovat to, co se skutečně říká, píše. Tak. Já už tohle téma opustím. Takže to bylo nějaké ověřování vlastně toho, co se nám v těch učebnicích úplně nezdá a nějaké možnosti, jak to dělat jinak, trošku líp, trošku blíž tomu přirozenému jazyku na základě vlastně těch korpusových dat, která nám říkají, co se skutečně píše, co se skutečně říká. Tak bych načala jako druhé takové velké téma, které vlastně už tady docela jako moc pěkně uvedla kolegyně Hanka Dufková na začátku, kdy vlastně ten korpus nám dává obrovskou příležitost studovat významy slov a zabývat se těmi kolokacemi, což je vlastně tím jako nejbližším okolím těch slov, tím, co se často, která slova se v okolí daného slova často používají. Tak. A možná znáte jednak z olympiád a jednak jako z různých jako logických jazykových cvičení ty případy, kdy se vlastně rozšiřuje slovní zásoba dětem, žákům tím, že necháváme vlastně nebo rozlišovat významy slov, která jsou hodně podobná, třeba přídavná jména, která se liší jenom příponou, bývá to docela většinou na tom druhém stupni problém a občas je to problém i na tom třetím stupni u těch žáků na středních školách, na gymnáziích. My
Ono je to občas problém i pro nás, ten moc hezký příklad na to mám právě od kolegyně Dufkové, bolestný a bolestivý. Myslíte si, že se to liší? Nebo je to stejné? Liší se to. Uměli byste definovat, jaký je rozdíl v tom významu těch dvou slov? Bolestivý je působící bolest. Jako fyzickou, při nějakém zákroku, a bolestný nebo jako emoční. A bolestný je víc psychické, emoční. No, a my se vlastně můžeme zase můžeme podívat do korpusu na ty kolokace, jestli nám vlastně tohle je vlastně příklad, jo? Můžete si vlastně za to dosadit jakoukoliv jinou dvojici, trojici slov a můžete na těch příkladech, protože jedna věc je říct žákům, tahle ta dvě slova mají rozdílný význam a liší se tím, že jedno je emoční a druhé je fyzické. Ale velký rozdíl je, když oni tohleto vlastně sami dokážou zadefinovat, vytáhnout z nějakých příkladů, které vy jim jako připravíte nebo které jim ukážete na základě toho korpusu. Já si tady zase přepnu do SIN 2020, to nám bude stačit. Když se koukneme na slovo bolestný, já si tady otevřu ještě, udělám něco jiného. A dáme si vlastně kolokace, zase kolokace. Já většinou docela ráda používám to rozmezí od -2 pozic doleva do +2 pozic doprava, protože to je takové to nejbližší okolí. Nechávám tady zakliknuté tuhletu míru log dice, protože ta jako dává nejlepší výsledky, které dávají největší smysl. Vytvoříme seznam kolokátů a vidíme, že pro to slovo bolestný tady máme grimasa, výkřik, zaupění, OK, ale pak je tady právě ta vzpomínka, je tady nějaký rozchod, je tady nějaké prožívání, ztráta, odluka. To znamená, všechno jsou to nějaká abstrakta, něco, co souvisí právě s naším prožíváním, s našimi emocemi, s naší psychikou. Zatímco, když vlastně udělám dotaz na to slovo bolestivý a zase se podívám na ty kolokace, tak vidím na prvním místě tady menstruace. A to je velmi bolestivá věc. Zdůření, klouk, zánět, bodnutí, otok, vřet, vztah. Rozchod je tady taky. Je otázka, do jaké míry vlastně je vidět, že ta semantika těch dvou slov se částečně jako v myslích lidí už mísí. Jo? Že tady najdeme jako poměrně jako zajímavé množství příkladů, kde je tam vlastně stejná kolokace pro obě dvě ta slova. Je vidět, že ten významový rozdíl se možná vývojově stírá, jo? Zatím to ještě není tak jako markantní. Zatím vidíme, že tady pořád ještě převažují zranění, neuropatie, fyzické věci, fyzická zranění, fyzické neduhy, které působí bolest. Zatímco u toho prvního jsme viděli, že to byly ty rozchody a prožívání, prostě ta psychická. Můžu se nám zeptat, jestli je výhodnější to vyhledávat v tom kontextu, já jsem si to teďka hledala v tom slovo v kostce teda. Jo. A tam to vlastně teda vyšlo taky, jako vlastně stejně. To slovo v kostce je takový názornější. Já mám se slovem v kostce jenom jeden jediný maličkatý problém, že tam nejsou úplně aktuální data. Tam není prostě ten nejaktuálnější korpus 2020, tam je teďka, myslím, nejčastěji z 2017, nebo ten verzovaný korpus ve verzi 8, myslím, 7.8. Jo, to znamená, jsou to třeba 10 let stará data, se kterými pracujeme. No, ale samozřejmě jako můžete to využívat, ten jazyk se nám za těch 10-20 let zase až tolik nepromění. No, ale pokud chcete jako vidět tu aktuální, já prostě, to je jako čistě moje osobní rozhodnutí, že radši jsem taky jako, řekněme, pokročilý uživatel, tak radši pracuji s tímhle, ale máte pravdu, že pro někoho, kdo potřebuje jenom ten rychlý obrázek, tak slovo v kostce nám vlastně asi udělá to též. Můžeme to zkusit, compare words, bolestný, bolestivý. Jsou to různé způsoby, které vedou vlastně k témuž výsledku, akorát tohle je takové asi vizuálně lepší. Jo. No, vidíme, že grimasa vlastně patří
k obojímu, protože to je nějaký důsledek té bolesti, kterou cítíme, ať už je psychická nebo fyzická, ale tady jsou ty vzpomínky, zklamání, touhy, ztráty, zatímco tady jsou ta bodnutí, zranění, klouby a zánět jak seče. Mohl bych si ještě jednou začítat, jak se vytvoří ten dotaz v tom kontextu? Já se nemůžu dostat do těch kolokací. Jo, no dotaz, kolokace. Já nevím, jestli to mají, tam musí být asi přihlášení, že jo? Přihlášení jste, ale Určitě musíme. na kolokace nemůžu. Já si myslím, můžu? Určitě. Jo, no, tak to nevím. Tak já se Přihlášení a nemůžu do kolokace. No, teď to nemůžu. Jo, než musíte vyhledat. To znamená, ty kolokace můžeme dělat až nad nějakým dotazem. Jo? To znamená, já nejdřív musím dostat seznam těch konkordancí, seznam těch výskytů a pak vlastně nad těmihle daty probíhá zpracování těch kolokací. Tak, zkoušeli jste někdo vyhledávat něco jiného? Jako se to bylo srdeční a srdeční. Srdeční a srdeční, super, to je taky moc hezký. A mimochodem tohle je skvělé, pokud máte žáky, studenty s odlišným mateřským jazykem, tak tohle to vlastně jako velmi potřebujete ukazovat a nejenom vlastně, tohle je dobré pro srdeční a srdeční, je dobré pro pokročilejší uživatele i toho mateřského jazyka, ale u těch žáků zase s odlišným mateřským jazykem tam se potkáte s mnohem jako jednoduššími rozdíly mezi synonymy, obyčejnými, takže na to se to dá taky velmi dobře použít. Tak. Necháme ještě chviličku čas na to, abyste dojeli ty svoje vyhledávky. Ještě někdo potřebuje si čím pomoct? Všechno v pořádku. Tak, ještě nějaké zajímavé poznatky k tomu? Dobrý. Tak, druhá věc je, na kterou já tohle používám, vlastně na co se to dá používat, tak je jako úplně stejným způsobem práce se slovy, která jsou pro ty žáky nějakým způsobem už dneska nebo ještě významově neprůhledná, to znamená hlavně archaizmy a neologismy, nevím, jestli jste zaznamenali, ale doktor Kostečka, známá postava mezi učiteli češtiny, sestavil kdysi seznam slov, se kterými jako jeho studenti se za dobu 18 let jeho působení měli problémy. Viděli jste to někdy? Já jsem byla před 3 roky u pana Kostečky na praxích a stále se ho dělá. A Stále pokračuje. Aha. Takže možná na vyžádání, já ho možná i někde mám jako tu aktualizovanou verzi. Tady vlastně, já to zkusím zvětšit, to je na stránkách Asociace češtinářů. Co to třeba jako je za slova, abyste si to dokázali představit? Je to jako nádherný. Já myslím, že se všichni jsme se potkali s tím, že jsme jako dali žákům, studentům nějaký text a teďka oni prostě 3-4 slova z toho nebo i víc. Prostě čím je ten věk jako nižší, tím je to pro ně jako složitější. Zvlášť pokud je to nějaká jako květnatá beletrie, tak některá ta slova pro ně opravdu jim tomu nerozumí. A mně se to stalo hned tenhle týden, učila jsem, a to byl vlastně 2. ročník na gymnáziu, kdy dělali jsme něco se slovesnými vazbami, spády, a já jsem tam měla slovo požívat, které mimochodem tady v tom seznamu je, jakože důchodci požívají nějakých výhod, protože to je zase slovo, které se ale pořád v tom tisku objevuje, jo? Ještě pořád. A ti studenti vlastně nebyli někteří schopní vytvořit tu správnou vazbu, protože to slovo pro ně bylo úplně cizí. Jo? Spojovali si ho s těmi různými příbuznými slovy, ale to požívat jako takové pro ně bylo cizí a bylo velmi těžké jim vysvětlit, co to vlastně znamená.
Jo? Protože i když se člověk, já jsem si vzala na pomoc i slovník spisovné češtiny, ale tam je vlastně jenom jako odkaz na tu kolokaci, že se to jako používá dohromady s těmi výhodami, s něčím jako pozitivním, s něčím jako s nějakou výhodou, kterou... Je to jako hodně vlastně monokolokabilní slovo, když se to tomu tak, když to tak jako můžu říct, jo? Což se jde docela snadno ověřit v korpusu, já to dělat nebudu teďka, ale pokud bychom si tam zadali, vlastně říká, vyhledej mi slovo lema požívat a za ním prostě slovo, které je ve druhém nebo ve čtvrtém pádu, podstatné jméno, tak bychom si mohli ověřit, jako s jakými všemi podstatnými jmény se to spojuje. No, tak, ale vrátíme se zpátky k tomu, co se dá dělat. Zase můžeme těm studentům říct, hvozd znamená les. Je to jako v pořádku, je to rychlé, ale zase jako ten zážitek a zejména u nějakých složitějších nebo třeba cizích slov, když si dokážou jako sami z nějakých příkladů aktuálních jako ten význam odvodit, tak jako děláme něco pro jejich myšlení, děláme něco pro jejich schopnosti abstrakce významu a zároveň jako ta šance, že si něco takového zapamatují, je trošičku větší. Nemůžeme to dělat s každým slovem samozřejmě, ale u těch složitějších si myslím, že to stojí za to. Tak. Kdo z vás se už potkal s nějakým slovem, kterému studenti nerozuměli a vás to překvapilo? No, já to tady zrovna teďka na v kontextu vystříhat se. Vystříhat se. Já jsem to několikrát použila a mě na mě tak jako koukali, jako že se z toho vystříhat. Jakou to má frekvenci v tom SIN 2020, jestli pracujete teda se SIN 2020? Nebo v tohoto IPM, jestli tam máte někde nahoře. IPM žádná celá 22. Staženo v celém korpusu. To ještě relativně jde. Ale všechno jsou to fakt jako spíš citáty z Bible. Story. Mě překvapilo, že jeden tatín si stěžoval, že vlastně příjmečák jako zří. Jakože neznal. Kdo z vás připravujete studenty, ať už soukromně nebo ve škole, na přijímací zkoušky? Budete se mnou souhlasit, já to dělám taky, budete se mnou souhlasit, když řeknu, že tohle je jako největší vlastně bolest těch přijímacích zkoušek je, že ta slovní zásoba je tam jako velmi pokročilá na ty děti a že jako ty děti často troskutají, ne na tom, že by nedokázali poznat, co je antonymum čeho, ale na tom, že vůbec vlastně neznají význam těch slov. A ještě je druhá věc, která je ještě jako, když jde o přijímací zkoušky na střední školy z 5. třídy, vem to čert, když jde na přijímačky z 9. třídy, je to horší, ale úplně nejhorší. Je to ohledně maturity, která je v tomhletom, nedávno jsem to jako řešila, protože v současné době žáci s odlišným mateřským jazykem konají úplně stejnou maturitu jako normální studenti, akorát jim třeba na to dají o půl hodiny víc, ale to jim prostě nepomůže, když ta slovní zásoba těch maturitních textů je C2. Jo? To je opravdu jako na úrovni vysoce vzdělaného rodilého mluvčího, takže žáci, kteří jsou bilingvní, kteří mají odlišný mateřský jazyk, ať už tady žijou, jak chtějí dlouho, tak prostě ta jejich slovní zásoba v tomhle je jako jednoznačně omezená a žáci, kteří přišli před 2 lety z Ukrajiny, jsou úplně v háji. A je to obrovská škoda, bolest a nikoho to nezajímá. Tak to byl jenom takový můj osobní výlev na tohle téma. Korpus může nám v tom pomoct, ale zase nemáme šanci tu slovní zásobu v té šíři jako obsáhnout. Tam může být prakticky cokoliv, těch přijímacích zkoušek u té maturity. No, ale má smysl na tom prostě pořád pracovat. Bych spontánně zareagoval, tedy když se nám stane, že řekneme vystříhat, studenti nerozumí, tak vlastně jakoby rada z vaší strany je najít si texty prostřednictvím korpusu, nebo... Pokud jste schopen, záleží na situaci. Pokud jde o nějakou rychlou aktivitu, která není vlastně vyloženě zaměřená na ty významy, tak v tu chvíli asi jenom rychle vysvětlit, říct synonymum. Ale schovat si to slovo a zařadit ho potom v rámci nějakých jiných slov do nějaké takovéhle aktivity, kdy prostě opravdu pracujete s tou slovní zásobou jako s tématem. A to
To znamená, cílem je dospět k nějakým textům, aby oni viděli kontext toho slova. Cílem je vlastně dospět těm příkladovým větám. Jo, jako potom to cvičení prostě na to rozšiřování slovní zásoby. To znamená, když pracuji s nějakým textem v literární výchově, jenom řeknu rychle, co to je, ale schovám si to, jo, jako ten kostečka, prostě schovám si to, ale nenadávám na to, že to ty děti neznají, že nečtou, ale prostě zařadím to do výuky na jiném místě, v jinou chvíli, aby se s tím potkali znovu. Já mohla bych ti do toho skočit, totiž, omlouvám se, ale já jsem dostala takovouhle otázku podobnou jako v tom formuláři, jestli se dá z korpusu zjistit význam. A jako, že by přímo v korpusu byl napsaný význam, to není jako ve slovníku. Ale z těch kontextů opravdu ten význam pochopit můžete, i kdyby třeba jenom přibližně. Zkuste schválně doma si najít slovo okuje. Jo. Slovo okuje, to nikdo neví, co to znamená. Je to, a podívejte se do kontextu a určitě aspoň částečně pochopíte ten význam. Jo. Takže podobně můžete vlastně pracovat s tím, že z těch kontextů ty děti ten význam vlastně vyčtou. Ještě jedno to slovo je okuje nebo okuje? Okuje. Podstatné jméno okuje. Jo, podstatné jméno. Podstatné jméno okuje. Takže musíte ještě zadat podmínku, že je to N. To nemusíte, stačí dát. Jo, ono jich tam moc nebude. Já jsem chtěla říct, že to je vlastně to nejhodnotnější, když oni musí vyvodit si ten význam, protože to je to, co se jim bude stávat vlastně v běžném životě vlastně pořád. A pokud budou studovat cokoliv, tak přece to je to, co děláme pořád, že máme nový. Přesně tak, je to trénink té schopnosti abstrakce významu. Podle mě je to taky hrozně důležité a je vlastně dobré jim říkat, tohle je normální věc, pojďme to dělat, protože tohle jako potřebujeme. Potřebuju to já jako paní učitelka, taky se potkám, nikdo nezná všechna slova ve svém jazyce, taky se potkám se slovy, kterým nerozumím, jsou buď moc archaická, nebo naopak moc odborná, ale potřebuju to. A nebo to taky ukáže ten rejstřík, jako v jakém typu textu se to vyskytuje, protože jako to taky nenutně, jako jsme schopni potom to slovo používat ve správném kontextu, což je taky někdo. Skvěle, výborně, ano, přesně tak. Jo? I dívat se na to, v jakém typu textu, jestli je to prostě jenom jako nějaká jako, literatura, která vypadá jako hodně nobel, nebo jestli je to prostě i v tom mluveném jazyce, jestli je to v nějakém odborném textu, nebo jestli to hodně používají novináři, když píšou nějaké články a vlastně v korpusu ta informace o tom, ta hrubá informace o tom, o jaký text zde je, takže dá se s tím pracovat. Tak, co se týče významu slov, zároveň můžeme pracovat i s různým posouváním významu, zase to už tady jako krásně zaznělo na té první úvodní přednášce, kdy jsme sledovali, jak se posouvá ten význam slova fašismus, že se vlastně tím způsobem posouvá i ta totalita, to bychom viděli vlastně, můžeme to, kolegyně říkali, že to můžete udělat doma, ale můžeme to udělat i tady, můžeme se vlastně podívat zase na kolokace, když to slovo zadám tady SEN 2020. Podívám se na kolokace. Já nechce. Ještě jednou. To se mu nechce? Tak to ne, je to rozbitý. Jo, už jo. Jo, tak vidím, že mám tady na prvním místě tu komunistickou totalitu, jsou jako úplně nejvíc výskyty. Nějaké muzeum totality, demokracie, nacistický, jo, Československo, dějiny. Jo, zabývá se to vlastně všechny ty kolokace se týkají nějaké historické reality. Nějak jako odkazují na ty historické reálie. Když bych úplně totéž udělala v tom online now, který zahrnuje data zhruba za posledního půl roku, já teda použiju tu verzi online 2 now, což je jako druhá verze, aktuální verze toho korpusu online webového. Zadám to tam. Podívám se na kolokace. Jestli se mu bude chtít. Co nám ukázat?
tady zase vidíme, kromě toho komunistického, ale to už se nám posunulo na druhé místo, a je tady novodobá totalita, nastupující totalita, totalita, kterou někdo zavádí, nástup totality, sklouzávat k totalitě, náběh totality. Jo? Vidíme, že Babišova totalita, zavádění, vidíme, že tam strašně často jsou odkazy na aktuální současnou situaci, je tam aktualizace toho pojmu. Jo, to je to, co teďka trenduje v rámci totality, už není ta historická, ale je to ta obava z těch tendencí vlastně v současnosti. Udělám ještě, můžete zadat ještě třeba slovo stejným způsobem vlastně do těchto dvou korpusů. Kdybyste někdo potřeboval pomoct, tak se hlaste, Dominika vám ráda pomůže. Zadám tam ještě to slovo ekologický. Zkuste si tipnout, jaký tam bude nějaký jako rozdíl v té kolokabilitě. V těch textech teda z roku 2015 až 2020 a v těch současných internetových textech. Co tam bude jinak? Tipli byste si? Tak já třeba zkusím ekologicky, je to třeba ve souvislosti s životním prostředím a teď by to mohlo být v rámci nějakých úspor třeba. Takže v tom starším korpusu to bude jako v rámci témata spojená se jako s ochranou životního prostředí a v současnosti nás budou zajímat úspory ekologické, spíš jako v dopadu na ten náš život. Podíváme se. Tak, podíváme se tady. Já se rovnou půjdu na ty kolokace, protože jsou zajímavé. Tak, ekologické zemědělství, nejčastější kolokace, stabilita, zátěž, pak je tam aktivista, výchova a ekologická katastrofa, ale vidíme, že nějaké to zemědělství, nika, bio, hospodaření, krajina, jo? To znamená, tady vlastně se to slovo ekologický vyskytuje se slovy, která jsou spojena s nějakou jako hospodářskou údržbou země. Zatímco když půjdeme do toho korpusu online, bude to maličko jiné, co nás trápí teďka v souvislosti s ekologií, ekologickými věcmi. Podíváme se. Ekologické katastrofy a trápí nás ty ekologičtí aktivisté. Mnohem víc než... Jo, to je to, co nám teďka trenduje. To je to, jako všichni ty, co se lepí k těm silnicím, že jo? Co chlístají ty polívky na to umělecká díla. To je to, co jede v médiích teďka. A potom, kromě katastrof a havárií, ještě ty kotle. Jo, ještě ty kotle a vytápění a udržitelnost a to co jako zase se týká těch individuálních domácností těch lidí. Jo? Je vidět, že tam vlastně jako souvisí to s tím, že v těchto dvou korpusech jsou texty jiného druhu. Jo? Ten korpus 2020 spíš zahrnuje jako společnost, zatímco ten internet, ten je o nás jako o lidech. Ten je o tom, co se týká nás. A ještě tu mám příklad toho bezdomovce. V určitých případech je fajn na těch korpusových datech ukazovat, ale to je teda jako hlavně na tom onlineu, různé stereotypy, které vlastně máme dohromady s určitými slovy, zejména označující různé druhy národnosti, etnické příslušnosti lidí a tak podobně. A když bychom si vyhledali slovo bezdomovec, tak úplně na těch prvních místech tam bude prostě nějaké spojení jako feťák, narkoman, drogově závislý, drogy. Jo, to spojení těchto dvou slov je vlastně tak těsné a ukazuje i na nějaký náš jako koncept
toho, kdo je jako prototypický bezdomovec, což může mít nějaké společenské důsledky pro to, jakým způsobem o lidech bezdomova jako společnost uvažujeme, jaké my tváříme podmínky, jestli je považujeme za hodné nějaké pomoci, anebo spíš ne. No, je to jako vlastně, ukazuje na tom nějaký společenské vnímání různých fenoménů, které ne vždycky úplně je takové, jak by bylo hezké. Tak. Jestli si to chcete zkusit, tak nabízím 2 možnosti. Jedno je vyhledat si v korpusu online slova čínský a francouzský a zjistit vlastně, jaké jsou typické kolokace, tak vlastně, co nás vlastně zajímá v souvislosti s těmihle 2 národy, s těmihle 2 zeměmi. Jo? Jak vlastně vnímáme, v jakých kontextech, v jakých doménách mluvíme o Číně a v jakých doménách mluvíme o Francii. A nebo, to je taková obvious věc, můžete si vyhledat v online 2 a v SIM 2000 kolokace ke slovu drahota a porovnat je. Slova drahota se nám vlastně taky projevil nějaká jako výrazná významová aktualizace, stejně jako to bylo s tím slovem čapí, které tady ukazovala Dominika. Výrazné kolokace se nám tady objevují. Já vás nechám, abyste si vybrali jednu z těch variant, nebo klidně něco svého, co vás teďka v tuhle chvíli napadlo. Za chvilku se vás zeptám, co jste zjistili. Terminologicky vlastně ten pojem kolokace, se mi to tak zdá, že je poměrně vlastně nový, v českém prostředí relativně. Nebo tak, jak pro toho? Ano. A mě by zajímalo, jak se jazykově rozlišuje kolokace syntagma. Jestli je to totéž, není to totéž, jestli má smysl vlastně to rozdělovat. Nějaké slovní spojení? Já teda nevím, možná mě na to odpovědět, já to teďka probírám se studentama. Jo, tak povězte, ty máš teda. Tak syntagma to je jakékoliv spojení, které dává smysl dvou jednotek, jo, to je podmíněno je pouze nějakou semantickou kompatibilitou. To znamená, možná i gramaticky, ne? Je to jako ano. Musí tam být gramatický vztah. Ano. Kdežto kolokace, to je takové spojení 2 či více slov, které musí být smysluplné a musí být častější, než kdyby to bylo dáno pouhou náhodou. Právě častější než u obyčejného syntagmatu. Jakoby, jo. Takže přeloženo je to typické spojení. Typicky se tady ty 2 nebo 3 lexémy spolu pojí. Jo. Je proto vlastně tohle vlastně v té školské terminologii ještě jako vůbec se s tímhle nepracuje. Tam máme akorát ustálená slovní spojení, která jsou ale jako už hodně v té oblasti frazeologie, to je jako mnohem užší vztah než u té kolokace. Pak máme slovní spojení, které ale vlastně těžko říct, co je, že jo? Jestli je to, jako jak moc blízko je to k tomu syntagmatu a jak moc blízko je to k té kolokaci, to jako neumím říct. A třeba v anglosaském světě nemají tam nějaký termín jako phrases, jako fráze? Fráze je taky jako hodně definovaná gramaticky, bych řekla já. Jo, ale zase je to jedno z těch slov, které se používá hodně volně a pro spoustu různých věcí, jo, je terminologicky jako hodně zatížené. Takže máte pro střední školu třeba termín kolokace? Já bych si vůbec jako nebála to tam použít a zadefinovat jim to. Jo, abyste to nemuseli jako pořád dokola jako opisovat 50 slovy. Jo? Pojďme se teď podívat na statisticky typická slovní spojení. To jako, jo, tak řekneme, budeme se bavit o věcech, které se spolu často vyskytují v textech a dohromady dávají nějaký jako, význam a budeme jim říkat kolokace. A ten rozdíl je třeba, že abych dala jako nějaký příklad, tak třeba slovo kočka, tak můžete říct naše kočka, to je syntagma, to je zcela v pořádku, ale když byste chtěli říct nějaký
nějaké typické spojení, jo, tak to bude třeba mourovatá kočka. Černá kočka. Nebo černá kočka přes cestu třeba. Ona ta frazeologie vlastně je jenom takový pokročilý, jako ještě víc jako těsný vztah uvnitř té kolokace. Jo. Je to vlastně taková jako škála. A má pravdu, že ten termín je nový, respektive on asi přišel s těmi korpusy, že jo? Přesně a korpusy, jako velký rozmach korpusu je od 90. let 20. století, takže zhruba od té doby hovoříme o nějak jako významněji o kolokacích a o tom, že jsou v tom jazyce vlastně docela důležité, přestože se o nich ve škole neučíme. Tak a už jsme u těch růží, kolega bohužel musel odejít. Bylo mu to velmi líto. Jste určitě jako zaregistrovali před pár lety skandál v Cermatu, kdy v rámci maturity měli otázku, nezaregistrovali. V rámci maturitního testu didaktického byla otázka doplňte větu něco, růže přináší. No? A pak byl jako velký skandál, velký spor až jako se soudními rozměry ohledně toho, jako co všechno tam teda vlastně jako žáci měli napsat, protože Cermat uznával nejprve jako jedinou správnou odpověď trpělivost, jo? Ale našli se žáci, kteří tam doplnili i jiné věci. A pak se vlastně jako licitovalo o to, co se teda má uznat jako správná odpověď. A tam se vlastně jako potom argumentovalo právě nějakou frekvencí užívání v jazyce, ale ten jako proces frazeologizace je jako poměrně jako náročný. Jo? Není to nic jednoduchého, jako nemůžeme úplně jako nakreslit nějakou striktní čáru, tohle už jako je ten frazem a tohle už není frazem. Jsou určité aktualizace toho frazému. Jo? Ten vztah, když něco, viděli jsme tady ty vlky, že prostě, když něco nahradíme synonymem, kdo chce z vlky býti nebo kdo chce z vlky žíti, tak vlastně nám to nevadí, že je to něco jiného. Ten frázem zase třeba nemusí být až tak úplně ustálený. Různé frázémy jsou ustálené různě. Tak můžeme se podívat do toho korpusu a procvičíme si u toho práci i s tím kolema. Pojďme zkusit jakýmkoliv způsobem zjistit, co všechno přináší růže. Půjdeme zase do toho synu 2020, ať nám to dlouho netrvá. Tam nenajdeš ty kolokace. Jo, pardon, tam nenajdu kolokace, takže když chceme kolema, tak musíme, do syn V11, který má pravdu. Takže musíme do syn V11. Kam bys to zajímalo? Tak růže, no. Normálně jenom přes růži. Toho třeba tak zase tak moc nebude. Třeba. Já už jsem to hledala trošku jako jinak, ale... Já se přiznám, že tohle vlastně jako já jsem ještě osobně nedělala, takže to tady jsem dneska taky Tak. A zase přes ty kolokace. Můžete se dívat jednak... Můžete volit rovnou cestu přes ty kolema, které ale vlastně už jsou jako předpřipravené od někoho, už to tam někdo jako musel zadat, takhle, že to vlastně je ten frazém nějakým způsobem uznaný. Nebo se můžete najít v kontextu normálně sekvenci růže přinášet nebo přinášet růže a dívat se, co je okolo. No, dívat se přes kolokaci, jenom co je okolo. Obojí dává nějaké výsledky nenutně ty samé, ale obě ty cesty jsou vlastně logické a dají se takhle použít. Ne, ale nechci atribut word, já jsem to takhle špatně. Tak, já chci zpátky, já chci atribut collocation lemma. A teď nevím, jestli tam hraje roli nějak, jak nastavím ten kontext, to je asi jedno, ne, v tu chvíli. Nebo... Já to teda takhle nevyhledám, Promiň, tak sama jsem ukáž, jak to děláš ty. Přes tu frekvenci. Frekvence vlastně, vlastně jo.
Dobře, tak přesně. Jo, pardon. Ono by to i přes tu Ono to asi kolonku udělá určitě to šlo, snaží, akorát to je jasně. věc, kterou nepoužívám, tak jsem ti nemohla poradit. Ale tady jdu Ne, přes dobrý, ono to jenom jakoby... frekvence vlastní. Můžeš Je. klidně zůstat. Frekvence vlastní. A tady v tom A tady v místo tom Wordu si Jo. navolím kolema. Tak. Collocation lemma. Výborně. Tak. Jo, všechno máme. Co tam všechno máme? Trpělivost tam je, jasně, na druhém místě. Ještě něco? Vytrvalost. Vytrvalost a ještě jedna věc je tam. Čas. Jo, čas bylo vlastně to slovo, o které se studenti hádali. A tady vidíme, že 7 výskytů. Není to jako nic extra, ale jsou tam. Tak na A, je to, frazeologii je to a na frazeologii je to dost a stačilo to na to, aby prostě lingvista přišel a řekl, toto je nějaká aktualizace frazému, kterou stojí za to zaznamenat jako verzi, jednu z verzí toho frazému. Pokud byste se dívali jako já předtím rovnou do těch dat, tak tam ještě narazíte na věci jako píle, růže přináší a všechna ta možná synonyma vlastně k píli, vytrvalosti, která můžou být. Ano? A nemůže se nám tady v tomhle případě stát, že tam bude 7 výskytů třeba od jednoho autoru z jednoho textu a tudíž to nebude mít reprezentativní význam pro ten jazyk jako společenský? Může a ti lingvisti, kteří stojí za tím, hledí na to, dávají pozor, aby to tak nebylo. Jo, Můžeme ale... se nakonec do toho podívat, jo? P-filtrem se můžeme podívat, jestli to je v různých... Máme se na ten čas. Takže P-filtr znamená... P-filtr znamená vyfiltruj mi tyto případy, právě tyto. Jo? N-filtr je negativní, který říká, nech mi v těch konkordancích všechno, kromě tohoto. Tak. A čas přináší růže, ještě se můžeme kouknout. Úplně nalevo Jo, vlastně jako já jenom koukám občas, třeba u toho onlineu se má občas stane, že se tam některé věty duplikujou. Tady by se to stát nemělo. A vidíme, že tady jsou 3 případy z Lidových novin, jedno Právo lidový Bohemia a můžeme si tady zobrazit, je tam někde autor, nebo co bych měla ještě? Jo, to bylo v těch metainformacích. Metainformace, Jo, that's autor. tadyhle autor, jo? Aha. No, tak je Ale to to tak, někde že není v publicistice v těch novinách autoři samozřejmě jsou neznámí většinou. Takže to nám pomůže víc, když se právě podíváme, z jakého tisku to je. Jo, ale je dost dobře možný, těžko říct, jestli v těch 3 Lidových novinách, jestli to byl pořád stejný autor. Jeden text, který se třeba objevil na více místech, třeba v médiích. Ne, tohle by tam, v těchto těch korpusech z řady SYN, ty texty by se neměly jako duplikovat, neměly být stejné. Ale tematicky se vztahují všechny k těm maturitám. Aha. A ještě ke všemu. Tam trošku neprojde. Tady ten ne, ten první. Ten první ne, to je Čapek. To je jediný. Ten Čapek je jako jediný. Čapek, no jo. Ale je to Čapek, jo. Zase Čapek, když přijdete nacadovat s tím, že něco použil Čapek, jo. To je argument jako hru. To je jako... Čapek je etalon. Čapek je etalon krásné češtiny. Takže přes Čapka nejde asi vlak, jo. Ale můžeme samozřejmě... Jasně, no. Zajímavý. Dalo by se to určitě najít. Protože Čapek si byl tak. Tak, ale nám už dochází čas velmi, že jo? Jo, to je to, co jsem jako chtěla říct. Všechna tahle práce s těmi významy slov prostě funguje badatelskou metodou, to znamená, a máme tam nějakou, jako, budujeme jednak způsob abstrakce, jednak jako posilujeme to, aby se to ti žáci zapamatovali. A vlastně to můžeme použít i, určitě se zabývat trochu lexikografií, lexikologií, k simulaci toho lexikografického procesu. Protože v současné době, co dělá lexikograf, na základě příkladů z Českého národního korpusu definuje význam slov. To je tak, jak vzniká teďka ten aktuální nový slovník češtiny, spisovné češtiny. Jo? Rozvíjíme tím kritické myšlení. Tak, já možná nedám už jako zkusím přeskočit všechno.
ještě jsem tady chtěla mluvit o tom, že vlastně ty korpusy dialekt, korpusy oral a korpusy ortofon můžou sloužit k tomu, když potřebujete příklady autentického, nespisovného jazyka, nářečního jazyka. Korpus dialekt je korpus, který je opravdu vybudovaný za účelem toho zachytit co nejvíce jako nářečních jevů, to znamená, jsou to nahrávky, přepsané nahrávky rozhovoru s těmi starými babičkami, dědečky, kteří ještě mluví tím jako pravým nářečím, tím opravdu jako tím, kde je těch jevů hodně a je to velmi výrazné. A můžete to použít i k srovnání právě s těmi korpusy oral, kdy vlastně taky si tam můžete vyhledat mluvčí z různých oblastí České republiky a porovnat vlastně, kam se to nářečí posunulo, protože ono se posunulo a my pořád ještě jako učíme studenty a žáky ve škole jednotlivá nářečí, ale pravda je, že ta nářečí se nám postupně ztrácí, stírají. Ty moderní možnosti komunikace jsou takové, že vlastně už nejsme omezeni na tu komunikaci v tom jednom izolovaném prostředí, ale prostě ten náš jazyk nasává prvky od různých mluvčí z různých oblastí a všechno to vlastně směřuje spíš jako k tomu stírání těch rozdílů, než naopak k nějaké diferenciaci. Tak, máme i korpusy češtiny vlastně žáků s jiným mateřským jazykem, což je zase hezký, pokud jste třeba už na střední škole, můžete si dovolit trošku jako víc odbočit k nějakým jazykovým tématům, která nejsou ještě úplně součástí RVP. Můžete se dívat se studenty na to, jak vypadá čeština cizinců, čím se vlastně liší od té naší češtiny. Zase je to nějaká práce s gramatickými kategoriemi, nějaká reflexe prostě toho, jak vypadá gramatika toho jazyka, i jak vypadají, jestli cizinec pracuje správně s významy, kromě těch vazeb nebo ne. Jo, co se slovosledem, co se tam vlastně všechno v tom textu děje. Tak. A Kalix neukážu. Tak a ještě úplně na samý závěr jsem vám chtěla ukázat, že kromě toho kritického a abstraktního myšlení ten korpus může docela hezky sloužit i k nějakým jako kreativnějším záležitostem. Chtěla bych vám ukázat aktivitu, kterou vymyslela jedna moje studentka, Karla Pexová, která prostě z kurzu digitální kompetencí, jako velmi mě to ohromilo, je to úplně super. Ona vymyslela aktivitu, kdy na základě vlastně slova v kostce vyberete si slovo, které tam dáte, může to být nějaké slovo, které se vám líbí, které je onomatopoické, dobře vám zní, nebo k němu máte nějaký vztah. A já nevím, třeba větřík. Jo, pardon. Větřík. A na základě všech těch informací, které o tomhle slově vlastně tady máme sbírané, tady mám, jo, už se nám tady nabíhají, a na základě těch různých kolokací, na základě slov, která se používají v různém kontextu, můžete se tím nechat inspirovat a vybrat ty kusy, které vám připadají inspirativní a složit z toho za určitých podmínek třeba i takovouhle báseň. Tak, nevím, jestli to bude dobře vidět. Některé ty kousky. Tohle dělali vlastně studenti a učitelé z různých mých kurzů, kde jsem tohle už ukazovala. Některé ty věci jsou fakt jako moc pěkné. A pokud třeba učíte na základní škole, ale ono i na té střední, tak je to jedna z dalších zastávek jako na půl cesty k poezii. Víme, že jako v určitém věku žáci dost neradi tvoří něco, co připomíná poezii, a tohle je vlastně s nějakou oporou, která jim dovoluje jako opřít se o jiné texty. Jestli znáte třeba Blackout Poetry, dělali jste vlastně, když se veme stránka z nějaké knihy a jenom se jako začerní se všechno, jenom se tam nechají slova, která a slovní spojení, která dětem připadají podstatná, zajímavá, inspirativní, a ještě se kolem toho můžou kreslit různé jako obrázky, tak tohle je vlastně něco podobného. Opírám se o jiný text, vybírám z toho to, co souzní s nějakým mým pocitem, co mi jako dobře zní, a skládám z toho něco jako básničku. Tak,
Z mé strany by to takhle bylo, myslím, asi docela uzavřené. Jestli vás tomu něco napadá, chcete se na něco zeptat? Já mám jenom dotaz. Můžu se zeptat, je nějaký rozdíl mezi pojmem kolokace a kolokát? Kolokát je jenom jedna z těch součástí kolokace. A je jedno která? No tak používá se to různě. Jo. Ale pokud bych teda si měla něco vybrat, nebo když sleduju svoje vlastní chování, tak já většinou mluvím prostě o kolokacích a kolokáty do toho moc nevtahuju. Děkuji. Tak jo, tak asi moc děkujeme, že jste přišli, že jste s námi strávili ten čas. Doufáme, že si odsud odnášíte nějakou inspiraci, nějaký třeba nápad, který v budoucnu uplatníte. A pokud by cokoliv, napište nám na fakultní e-maily. Budeme rádi třeba i za zpětnou vazbu, jak se vám něco povedlo. Děkujeme. Tak děkujeme a i vám.